No a teďka tě trošku provedu po našem webu. Zde si můžeš přečíst základní informace o projektu, tady vidíš plno novinek a videa, který jsem natočil. Když člověk trošku zvedneš, tak tady vidíš sny, o kterých se právě hlasuje. A zase naopak, tady vidíš sny, které už byly splněny, můžou být skvělou inspirací. Jo, abych nezapomněl, tak tady ta nádherná slečna ti vždycky přinese novou tutovku, což je soutěž o luxusní ceny. Juck.